je tam maják, jo. Ty vole, nevidím. Jsou tam velké síla. Jo, tak to si úplně na druhé straně, já jsem úplně na druhé straně takhle moře. Tak já... A ty maják vidíš z ktorej strany? More máš napravo alebo nalavo? Nalavo, nalavo. Nalevo máš more, takže bežím smerom k tebe, no. Teraz skúsim to, jo. Koko, pekne sa to tu zmenilo, čo ti jebe. Tebe jebe, to nedal. Ty koko. Dobre. To som zvedavý, kam som jebol teraz. Ja skúsim bežať akoby k tobe. Taky sa priblížiť. Chlapče. To je blbý místo, že tady nikto není. Ale vôbec sa to tu neseká, že tady nikto není. Ne, to není preto, to je preto, že nie si v meste. Večný problém, Daisy. To je celé. Ja neviem vyskočiť hore, ty kokot. Poď k tomu majaku, čo najbližšie, jo? Ty vole, týpek. Skurvenec. Shit. Chod do piče, som mŕtvý. Ježiš, kokot. Jebe ti. Si kokot? Dobre to je, chod do piče. Nechápem, jakou výdrž mal ten kokot. Taky mi přijde, že totálně toho vydržíš, jakoby. Říkám, já jsem pistolkou střelil. Zas mám jednotku. Osmkrát jsem střelil, ty vole, pistolkou do týpka a on furt žil. A ještě mě zabil, kokot. Tady v těch rukách to je čistě, no. Jsem v středě černé zas, ty vole. Tak víš, moře jenom. Tak ani nevím, na které straně je teraz, víš. No mne to... Jo, dobre. No vidím ten maják, zase som dosť ďaleko odtiaľ. Ty vole, to prečo... Ten, to je na piču v okňare. Ukáž trafím ty zombíky, no. Už ležu na jeře. No, už jdu po mně, zomboni. Oh shit, už po mně někdo střílel, do prdele. No a, jo a hele, Čože, já tu nevylezem? To si robíš srandu. Tu vylezím, dobré. Ježiš, čo to je, ty koko? Já tu mám vyhřábu, vedle mě jsou dva týpci spolu. No, ale tak nemám čo urobiť, chápeš? Dobrý, oni u mě neví. Nevím, vyliezť, tak ich sundaj, no, rovno do hlavy. Nedá sa niečím vyliezť, liesť? Kámo, tři tam jsou ty týpci. To je pičovina. Skurvená. No, ver. Super, tu sa nikde nedostanem, akože chápeš. To sú buzeranti, toto fakt.
koko, to je tu, tá streľba pri mne. No ale prečo neviem vyliesť z vody? Ako fakt? To je fakt pičovina, ty vole. Skurvená. Ja dostali. Teraz ma zabije týpek. Akože toto ma sere fakt. Tam na konci, keď nevyleziem, nikde sa zabijem. A střílí po mne niekde. Tak určite, to full server debilov, ne? Kanec? Odkaď, vo. No ty vole, vyžil som. Ja neverím, ty kokot. A v jakým ježábu seš, vole? Všade šutí, ty kokot. Kámo, sem. V... Dobre, dík. Když jdeš od majáku, tak je to třetí. Jo, maják. Ježab, jo? Jo. Tyva, další jsem dal týpkovi do krku mosinem a nezabiju ho, jo. To je fakt. Jako nepříjemný. Jo. Jo, tak toho jsem vypnul. Do hlavy. No či to je asi po... No ty pičo, to je po mne. Jo, parchant zasranej. Byli tři buzíci na tom jeřábu, co čekal. Čo, si mrtvý? Ne. Já ne, voní. Pěkný, mě tu honí čurák, ty vole. Mě tu taky jeden běhá pod. Dobre, idem tam v okňare. Keby každý mal normálny internet a nesekal by ti, jak debil, vieš? Ty vole, dostal jsem. Jo? Ale jsem živý. Obvaž se, všechno, jo? Používaj. Q a E a D, ne? Do hlavy mi. Ty vole. Pistolkou. Počkej, ktorý je žab to je? Tu je prvý, druhý. Ty si až v treťom? Jo. Yeah. Si až pekný kokot. Tam je maják. Voky, teraz som pri prvom ježábe. Tu sú... Jo, tu sú tie bedne. Tie kontajnery, jo? Jo, A ty si v treťom... V tretím, jo. Třetí. Počkej, tam sú ešte jedné ježábe, ty vole vzadu. No ty si v tých prvých? Ne, v tých druhých. Ty si kokot. Pozri sa, teraz som pod ježábem. Druhým. Ne, tak to nejsi. Tu som pod ježábem. Tu je tá loď potopená. Jo, a ty si u tej lode, jo? Ne, no tak na druhej strane som pri druhom ježábe. Po druhým ježábom behám zprava doľava, jak úplný kokot. Jo, tak vieš, ako doľava, do tých prostredních, blíž k mestu.
Čo? Je žaby? Jo, aha. Jo, jo, vidím tě, vidím tě. Bacha, je tady pode mnou týpek mezi kontejnerama. Jo, kde? Tude som ja? Ne, ešte blíž. Běžíš přímo ke mne k tomu. Jo, žáby. Vidím, mám ho tu, ticho. Mrtvý voky. Zabil si, jo? Jo. Ty si hore, hej? Jo. On mieril tam ďalej na niekoho. Mm-hmm. Na mne, on šal. Ne, on mieril tam na ten druhý. Oh, shit. To je odkiaľ? Z druhého jeřábu. Ty pičo, to je po mne, Ja ho odstřelím. Jo, tak ja ho zamestnám, jo? Ideš. Jo, zamestnej ho. Dostal. Dobrý. Dostal, ale je živej, nelesem. Nevadí, ja ho vylákam len. Počkej. Dobrý, nabito. Můžeš ho vylákat. Počkať. On se obvazuje, pojď nahoru. Nejdu. Máš mosina? Ne, M-ku. Ty jsi střelil. Jo. Ty jsi byl skoro vyřáb. Ještě? Mier na něho, mier, jo, běhám. Mířím. Granát mu tam nehodí? Oh shit. Ty jsou všade, ty vole. A, to je po mně. Někdo po mně. Jo. Nevím odkaď. To je po tebe zas, jo? Vole, ja sa k tebe asi nedostanem, kurva. Oh shit. To sem byl ja. Bacha, tady je týpek. Kde? Si zabil tam toho. No. Tak kousek od něj. Ty pičo, to je po mne. A teď mě trefil. To bolo po mne, neviem od... Jo, vidím ho, Voky. Počkaj, ja sa musím... Mieri na mňa. Objaž sa. Som bol ja. Ty vole. Tu ich je viac, kámo. Furt krvácim do prdele. Tak sa dvakrát. Jo, bacha, tu je, podo mnou, rovno mierí na mňa ten smrad. Ja to obídem, stade to. Bacha, dávam si salen, jo? Jo, dávaj. Jo, aha, beha. On si myslí, že o ňom neviem, to je blb. Bacha na ten jeřáb, jo, zasadu, tam ten týpek furt je. Píče. Tu je za nami, no. Dostal, mám ho, je mŕtvy. Voky. V tom jeřábu je mŕtvy, ale tu je ďalší, tu. Tu, kde som ja. Pode mnou, jo? Jo, tam niekde behá. Skúsim ísť za tebou, jo? Jo, poď. Lezu, ty vole. Teraz to dojde. Brr. Jo, pod nami, tu je. Je mŕtvy, mám ďalšieho. Dobre, ty. Voky, posledný, som tu. Ty vole. Som tu, jo? Jo, v tom je... Ďalší, tu je ďalší, pod nami. Je pod nami. Na sotva chodí, mě bliká život, ale nevím proč. Jo, dole je pod nami. Mrtvý ďalší. Pekný. Krej tam tú stranu, ja koukám tady. Jo, ale pod nami aj tak sú pri tých hlúpostiach, to sa bojím, že tí ma trafia skôr. Lebo ja tu nemám dvere, vieš? Nie som krytý z tejto strany, no. Bacha, necho tam. Ale tady nie sú. Ale však ja som ho tam videl behať, vieš? Jeden tam je. Som ich zakiloval, ty vole, pekný. To? Čo ti jebe, teraz mi jak zalahlo v hlave. Neviem, píska ucho.
Jak kdyby granát pro něj vybuchl. Ty to tu máš takto otvorené, jo? Aha, sem sa dá ísť ešte hore, ale tam nejdem. No, to je sebevražda. Jo. To je tu niekde. Čo to je? Ja krvácam? Jo. Jo, ja krvácam, ty kokot. Vidím ho na střeše před náma, na 12. hodině. Leží na střeše týpek. Obazuju se. Já mu ji zkusím vyslat. Jako já, je spoza stěny, jo. Ten salin jak si dám? Normálně držíš levý. Ty vole, to čo bolo? Jsem byl já. Ty jsi debil. Dal si ho? Nevím, nevím. A kde je na streche? Kámo, je úplně jako když se díváš přímo z toho okna, tak jsou dvě budovy jakoby takhle vlevo svíc. A on na té druhé vzadu leží. Na tom sile, alebo tu před námi budova? Na střeše, na střeše. Dostal, je mrtvej. Jo, vidím, vidím, dobrý. Ty vole, my to tu pekne obsadili, soudruhu. To teda. Jak si dám ten salín? No my si ho dám do ruky a idem? Do ruky a drž levé, jo. Tyba, jsem mrtvej. Hovno. Hovno. Píčo, odkud? To je tuším. A už jsme tam prděli moc dlouho asi. Prděli jsme tu moc dlouho, ne? Tak to si to dostal, ty vole. Asi ze zadu, no, jsem musel dostat, nebo jestli mě někdo snipnul taky. Já mu mám SVDčko a pokusím se dostat k tebe. Ty kokot, a on tě musel sundat z druhé strany, no. Čo si, ty si, jo vidím týpka, no, pod nami rovno. Jo, tak počkej, já se tam zkusím u tebe. Je tu podo mnou, no. To piče slepej. Ty vole, to jebu. Fucking! Jsi mrzlej? Fuck off, dude! Čím hovorím do hry? Kapslok. Vydrž tam, už jsem... Pá. Nevidím, že by som tým hovoril do hry. Digon, come on to play, to je debil. Jo. Čuráčku, ty jeden zasranej čuráčku. Pojď hore, mrtko. What the fuck, where are you from? Shut the fuck up, small bitch. On chodí pod tebou, jo? Jo. Rusky, rusky. Teď jsem tady u toho baráku, kde jsem se... Suka, bliať. Ty vole, dostal jsem týpka kam. Jestli on vyběh se do zárohu, tyhle. Tebe jebe, ano, moje jsem. Bryšák, ale ty tam, to je u tebe. Co? To je u tebe. Dva jsou tu. Tu střílíš ty? Ne, typci. Se tu střílejí. Ty vole.
už jsem kousek od tebe. Pekně se tu šutia, čuráčkově. Jo, traja, jebe ti. No to jsou zbytníci, jestli to jsou spolu bez te. Dobré, dobré. Jsem fakt, jsem. Asi jsem ho dal. Teda nevím či já, ale prostě je mrtvej, no. Nemám náboje už pomaly. Od tebe. Jo, hodně jich tu je, hodně. Tam jsou další, jich vidím. Já už jsem tady mezi těma kontejnerama, jak jsem měl strach, že nejsi krytej. Čo je? Proč jsi mi to seklo? Mě taky jako svině. Jo, a padlo mi celé Daisy. Aha. Nevím, či ma nekikli. Jo, ne, mě taky spadlo celý Daisy. Jo. A to je hromadný pát, Daisy. Já jsem tam dělali čistky, tak nás povypínali. Zapínám to, idem si po suši. Hej, co tu? Jsi tu, v okňare? Máš tu najnovšiu? V oké. Tu? V oké. Ale Doriti. Ako prečo? Voki. Jana, budeme mať na baráku určite. Kochle také. Bože. Ja už to mám. No čo? Je tam len Jaňo. Dobre? Dobre. Jo. Ty furt taký kokot, len odbiehaš preč. Tu tú malú frndu. No. Malou činčilu. Tak ja si rozpúšťam wasabi. Jo, som tu, vieš, abe, debile. Fakt, tak jo. Já budu pod tebou kousek. Máš tam nějaký fighty, nějaký fajfrinos? Nevidím tu nikoho zatím. Kdyby někoho zajebal? Tak ho zavři ty, ne? Co mám zavřít? No, táta tam topí, Karolína. No ty nejsi normální, ty tady jsi přijel na návštěvu, tak to zavři. Ty jsi tady na návštěvě, tak se tady musíš starat, maličko, dělej. Jsi tu mrtvý okolo mě, ľudia, no. Počkej, já jsem pod tým jeřábem. Dotaz, Jaňo, čo berieme? No, my chceme nakúpiť len... Ha? My chceme nakúpiť len na pizzu veci. A na piatok budem tie naložené... One... Syrečky, no. Takže tak. Jo, už tu je podobnou týpek. Či to si ty? Ne, ja. Počkej.
Počkej, kde jsi? V tom je žábu, ne, ty kokote. V ktorom jsme boli a... Teď vykukuju. Ne, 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 ticho, ticho. A kde? Tu bol týpek, podo mnou. Vidím ho, vidím ho, máš tam ešte jedno. Jo, tu ich je viac, ti hovorím. Teraz sa sem spawnuli znova. Jo, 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 je tam. Jo. Dostal jednu. Jo, z druhej strany. Ty vole, jak mi nehovor, že je, není mrtvý kokot. Ne, není, není, ja mu jednom... Mu jenom polechtá. Tu je, Voki, zabij ho, je tu stá... Hádže mi sem gran... Ne. Čupol si, debil. Počkej, kde je? Tu je podobno rovno podježa, abo mierí na mňa a krýva preboha Voki. Počkej, počkej, počkej. Ježišmária. Ty vole, ho nevidím. Nič, rovno podježa, abo mierí dva zelené kontajnere. Dva zelené sú na vrchu, dva červené pod a jeden je otvorený, tak tu je pod nimi, ty vole. Vydrž, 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 vydrž. Patrik, čítaj. Však som ti odpovedal, Jaňo. Hovorím ti, že na piatok donesiem jeden veľký pohár, jeden menší tých sirečkov. A my donesieme, tak už asi skapal, no padol, lebo krýval. A my donesieme nejaké veci na pizzu. Šunku, salámu a nivu. Jana, že má sír. No ideš už hore, Vokňare? Ja ti tady krv zespodáva. Jeď hore. To si ty? Jo. Jo, to si ty. No tak on bol tu, na tejto strane, ty blbe. Tu je tu, ty kokot. Kde? To som ja pod jeřábem teď. Ty tebe jebe, Voki. Kde? Ježíš. Podo mnou, kokot asi! Však z druhej strany veci jebnutý už! Kurva! No tak... Ty si fakt kokot, vole! Ty kokote, ja tady běhám pod jeřábem. Tu je, debile! Ja rozkopem tú skurvenú hru. Ukazuje mi, že 18 nábojov a nemám tam nič. Tu je podo mnou, už ho mám, vole. A ešte aj dostanem. Ty si fakt... Zmrt. Nejsom, ty kokot, čak choď ho zabiť už! Kurva! Ale kok, ty si retardovaný, naozaj. Je rovno podo mnou na druhej strane, z ktorej si išiel, ty, čo na tom tam je niekde. Bože môj. Kokot, fakt, ja neviem, čo na tom nechápeš, že je z druhej strany. Ty vole, zase mi to seklo brutálne. Kokot. Dobre, veď kľud už bolo dávno, čo som to písal. Jo, tak. Jak si ti to seklo? No, pohoda. Měl M4-ku. Zober mi náboje, zober mi zásobníky. Lebo ja nemám. To seká ako kráva, to mám úplne. Zober mi tie náboje, no. Ty vole, to je po mne. Ty pič. Ty si nabíjel? Jo, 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 ja. Jo, pod nami je zás, Voki. Hejkal, dostal jednu. Ale iba jednu. Bacha, to je po tebe. Poseka. To je po tebe. Oh shit. Kde? Tam, kde si zabil toho, tam z druhej strany je. Ja nemám náboje, ja môžem ísť do piče proste, chápeš? Ja môžem ísť do kokota, fajčiť handry. Seka to je mne, no. Je tam, bacha, ale on je fúlka, takže pozor, jo. Si mŕtvý? Ty? Von.
Jo, aha, ty si sa zavrel, hej? Mhm. Tak zober tie M-ko, oh shit, to je zas po mne, do piče. No, chce to sek. Aj mne to seka, no. Ty vole. Ty si dostal? Hm, ale som živej. On strieľa niekde, on musí strieľať niekde zo strechy, oky. Hm? Či? Ja si musím obvázať, tyva, to je fakt tak na dlouho všechno. Tyva, to se sviňa ako svině. Neviem, proč to tak seka. To šuši je výborné. Živé, jo? Mhm. Ty vole. To vás aby je jaké silné, ty kokot. Jebe ti. Ideš ku mne hore, či ešte ne? Bacha, je pri tebe týpek. Je pred tebou. Jo, zabil mi. Mne říct. Teraz som ho zbadal, Voky, jak som sa kúkol. Ty vole, bum po mne. Ty vole, už sem byl voléčený a chtěl sem ti... Čo ti jebe, to odkiaľ dostávam toto? Máme to veselý pod tým hrábem tretím, ty vole. Jo, ja ho vidím. Ty koko, to fakt. Kde je ten musím? Z brkovnici, jo, no to si môžu vzít do ruky. No ukáž. Třeba si hlavu někdy brokovnicí? Počkej. Už vím, kde je ten kokútek. Tak bacha, máš tam toho pod sebou, jo, furt. Jak mě zabil. Bez tak. Jo, jen skočil zo strechy. A ne, neskočil, on je tam. Ten parchan skurvený. Ty vole. Jo, dostáva od ďalšieho typka. Koľko nevie ti tu je koľko smrdov, chod to piče. Seka to je kokot. Vytáhni sopla. Wasabi tomu ver. Ó, ty vole. Jaké prskatko dostal od niekoho. Prvnú rozsvíce nemá. Je, nezabili, Karle, ty vole. Tak lebo odbiehaš jak debil. Ticho. Strašne to mrdá, ty vole. Ale nahoře ne, na mieste. Zabil som ho. Ale kdyby tohle běželo jakoby skvěle, tak by mě to bavilo. Ty vole, zase SV. Oh shit. To má akože trafil. To mne poser. Si živej? Jo. Ale neviem, odkiaľ to typek šutil, ty vole. Ale
v klidu, klidně, slez, seber si tam ty náboje. Tu je velá, čo si týpkou. Mám toho tvojho mosina, ou, oh, zas. Mám týpka jednoho. Jedničku dostal. Páreček. Jsem tu. Už jsem se do toho docela dostal, kam. Jo. Tam si zabil pěkně týpka. Mě do křovíčka, čup, zadrže dech, bum. To bandážoval chudák. Ale já dám, já jdu k tobě. Pojď. A tam tě budu totálně krajit teď. Teď se mi to vůbec neseká, teď je to dobrý. Však lebo jsi mimo město, ne? Já jsem kousek od tebe. Jo? Mhm. Jsem při úplně v těch krajních jeřábech, jak jsi mě poprvé hledal. Jo. To je tady u tebe se střílí. Jo jo, ale nevím kde, fakt, nevím kde. Já budu na konci tady a budu ti to odstřelovat, ty co budou být pod tebou. Potom nám zatím nikdo není teraz. Já se pro jistotu obvěřím. Já teď nevím, který je řábě tvůj. Kurva, fakt nevím, kde jsi. Voky, naozaj. Jdem se ti ukázat do okna, ty debile. Nepočkej, či ne, ještě. Jo, vidím typka mezi onými. Tam je typek vzadu. A to jsou ty středné ježáby, voky. Ty prvé od města, hej? Ukáž. Losos Shushi. Zrovna ti tady lutím týpka, abych ti dones. MKče? Ty vole, to na této straně, čo? Alebo to je v městě. Jo, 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 je tu podobnou týpek. Jo? Jo. Kde se možná? Čo? Tady? Ne, ne. On je schovaný tu za bedňami. Jdeš k tomu v oknu, kde se ti nalejzá do jeřábu. Koukni. No. Ne, tak to nejsi tam, to je všem. Jo, jo, bežíš, jo, tu, já jsem v tom dalším. Běžíš po kolejnici jak hejkal? Ne. Aha. Po kolejnici neběžím. Do piči! O, kamo! Tak je Beti, já jsem ho úplně na šupu. Chod do piče. Chod do piče, jsi prostě dobrý. Okej, možná mě uvidí někdo mezi těma kontejnerama. Tady. Tak ale tu já tu mám jednoho týpka, víš, dvoch asi. Teď jsem se fakt bál. Tyve, mě to seká úplně brutálním způsobem. Mně nie teraz.
Včera som čakal jednotku. Běž do toho okna, kde jsem... Ach bože můj. Čekaj. Jsi fakt retardovaný, nevíš, v kterom ježábe si bol, ty vole? Jo, ou, oh, strieľa po mne ten smrad. Seklo mi to jak kokot. To spadlo úplne. Jo? No aj mne. Ale do piče. Kdyby to zase mohlo běžet chvíli pekne. Čo by to mohlo? Že by to mohlo běžet chvíli dobře teď. Ale tak já bych viděl desi, jenomže jak se mi to sekalo brutálně. Budeš dělat s tím zrcátkem, ty vole. Odpíčit. Odlíčit, ty debile. No tak pro mě, já nechápu, proč si bereš takový debilní malinký zrcátko, když máš tamhle zrcadlo jako kráva. Když máš hlavu jako kráva. Kájo, víš, co je tohle? Hele. Co je tohle? To je hlava. Fuh, toto bude štípat. Mozek. A víš, si máš tam ten mozek? Ty máš nějaký nebarovný obočí, nemáš? Co to máš s obočí? Jebe ti, slza mi vybehla, ty kokot. Ty kráv, to je hrozné. Kájo, někdo z naší rodiny musel mít ten dar a být chytrý. Jak se to píše? Battle for... Zase přes přátelé, já už tam jsem. Battle for Herno. Battle for Herno. Kratu. Jak si to mám uložit, ty debile? Máš na tu hvězdičku vlevo. Už se ti to do favorit. Battle for Herno. Jo, na kterou hvězdičku? Jo, tady, dobrý. Connecting. Loading. Málo zázvoru mi dal týpek, to píče. Ale našťastie mám svoj, haha. Sem na ježábu. Tak koukni, vykoukni z toho kínka. Nemôžu, však mám tu debila, vole. Vykoukni. Koukám. A z druhej strany skús, z druhého kínka. Voky, koukám. Ne. Teď jdu na druhou stranu, teď jsem na druhé straně. Počkej, já jdu tobě. Vokňare. Počkej, ukáž z druhé strany. Jo, vidím tě, já jsem tam vzadu. Vidíš, ne, já nevím, který, v kterém vzadu. Tady. Jo, tak bacha, tam je týpek, před tebou je. Tuto, čo jsou rovno podo mnou, čo jsou, tak je týpek. Dobrý, spolu. Bacha, tam on se ma snažil zabiť. Hajzo. No, to je po tebe, že? No, jsem mrtvý. Tebe jebe, Voky, ty si fakt... On tam byl někde vzadu, on byl za mnou, já myslím, že ho ubíhám a on byl ještě za mnou. Jo, to je další asi, no. Píči. Musím si ho nehon, ty vole, prosím tě. Ty vole, krlí. Ty vypadáš jako strašně dlo. Ty ve zase brokovnice. Voky, ty o výzore nehovor nič radšej, jo? Tak jen rychle čus. Janko, čau. You are dead, bitches. Už to nemám ani tu M-ku, nič. Oni tie mŕtvoly sa respawnuli. A vidím ho, hajzla. Jo, mám také M-ku, kam. More, ja na moje... Kľud. Jerej kokot, s pozdravom. Jo.
piče. Uteka preč ten, čo ťa zabil. V okňare. Áno, ja sa teď orientujú. Čo? Na kluky? Debil. Tyvo, som brutálny štreku od tebe. Všude tady ležím štyrky. Ty vole, lákánko. Je vole, to má zabité. Hello, I'm friendly. No, ty určite debil. I'm friendly. Je niekde pri tebe? A kde by jo, tak aspoň víš, že som friendly. Aha, hlavne keď ste fulgiri všetci. Oh, dosť bolo trápenia sa s nosom. Ty vole. Vidíš to, pretože nejsem noob jak ty vole. Ne, mě štvou ty dropy, jaký mám, to jestli mě to ještě chvíli bude srát, tak to vypnu. Jo, tak to vypnu a pak už nebudu hrát tohleto nikdy. Mně se to třeba pravidelně na 2 sekundy sekne. No i takové dny někdy jsou, no. No čo? Ty vole, nič? Kde si v prdeli? Zmrde. Ježím, já byl úplně někde v píči mezi panenákama. Tak se zabíne, ty vole. Ne, mám teď gear, který jsem chtěl. Ha. Wow, pokud. Ty vás, jsem až někde u majáku. Já jsem taky běžel od majáku za tebou. Som úplne smedný, tu nemáš vodu, čo? Máš. Čo máš? Do pič. Pre... Buaaaa! Koko, tak mňa to sere toto. Ty vole, to kde sa tak šutí? Tu nikoho nevidím. Bol zase niekde u tebe, ne? Jojo. Tu niekde, no. Neviem, či nejdem dole. Ja bežím od majáku pri pobřeží. Už nejsem tak daleko. Mhm. Už jsem u prvního jeřábu skoro. Ale ten střední, jo? Koukej sem tím směrem. Jo. Ten celý v maskáčovým. Zelená helma. Choď k těm středním, jo? Ty vole, prská to něco. Bebem, ale nevím vůbec odkud. Co
Co kdybychom se přesunuli do těch zadních jeřábů? Myslím si, že ty vole. Ty vole, to je tu? Podo mnou? Jo, mám tu typka. Střílela po někom. Mám tu typka rovno podo mnou. Jo, trafil jsem ho, haha. Jdem ho zabít. Počkej, já už ti tam mířím. Pohoda. Já se snažím zabít typka, no. Nevím se trafit. Můžeš to nabít, ty skurvená pičovina zase. Ráno, zamrzdaná hra. Skurvená. Říkej přímo pod tebou, vole, když bude u toho žebříčku. Není podo mnou, ne, čak už beží preč, voky preboha. Pojď, přesunu se do těch zadních. A on tam po někom střílal, nerozumíš? Kde jsi? V tom prostředím, ale za tebou, jako u moře. Jo, tak, zatím jsem tu neviděl nikoho, no. Na opačné straně jsem střílal do typka. Nevidím tě stále. Teď lezu nahoru. U mě? Ne, do toho za tebou. Já tě trefím, ty debile. Jo, tě vidím. Máš to. Parchante. Dva někdo po mě střílí. To jsem byl já, ne? Já vím. Ale proč jdeš tam? Abych mohl odstřelovat ty, co tam běhají u tebe. Jsi koko, čak já nemám náboje, ne, voky, jebe ti. Mám posledních 12 nábojů do mosinu, to je všetko. Bože můj. Tak vlez tam do těch mrtvol, co tam byly. Voky, byl reštart, není to ani jedna. A máš tu M4? Jo. Tak já jdu k tobě, jo. No, na. Debile, jsi skočil. A když lezeš po žebříku dolů a je delší, tak drž shift. On se jakoby sklouzne. Ale hovno. Po té tyči, hm? Pěkný. Tak mě krej, ale ať už nikdo nezabíjí, vole. A nevidím nikoho zatím, no. To si ty... Jeřábu napravo od tebe, v tom jeřábu je týpek. Napravo? No, v tom... Který je napravo, ty vole? Ten míří tam, koukaj tam dva z toho jeřábu. Ale kde na mě míří? Ten vedle tebe, ten jeřáb. Když se díváš... Na maják, keď sa pozerám. Ne, na ten druhý. Jo, tak, tam jsou, jo? Tam nevidím, ty vole. Jo, čuměli tam z okna. Jo, z toho druhého, ale. Či ne? Ne, z toho na jiný nevidím. Já nevidím jich, no. Tak si kokot, já vidím. Ty jsi retard. Teď ne. Krej to okno, lezu nahoru. Krej to okno. Ty vole. Nikdo? Jebe ti? Počkej, jsou tam. Krej to. No kreju. Ty vole, já jsem asi v jiným jeřábu než si ty. Bož, ty jsi fakt úplnej kokot. A ty se stavím, že ty jsi viděl mě. Jo. Bože, to je debil. Bože, tak že... tady 4 totiž. Bože, ty jsi fakt jebnutý. Já na mě neverím. Sleduj mě, jak lezu po tom žebříku, jo? Sleduješ? Jo. Do prdela. Aha. Kuru. No, já tě fakt more trefím, ty vole. Do prdela, že se restartuje. Jseš fakt kokot prostě. Vokňar. Pojď, konek, jdem. Pojď na ty nohy.
Pojď na ty nohy. Mám favorit a nevyhodí mi ho. Daj, komunity. Jo. Hacker hosted by. Co? Nič. Co? Neviděl. Kájo, co pak vypadám na člověka, že mám čas koukat na seriály. Dívej se na ty ruce, vidíš ty mozoly? Nejsou tam a doufám, že ani nikdy nebudou. Liu. Třetí jsem. Já první. Já už jsem. Connect. 4. 3. 2. 1. Yes, man. Chod do toho ježabu mojho. Ty vole, tak on si splete ježáby, ty vole. To je fakt zasranej noob, vokněra. Ty vole, mě to vyhodilo jinde, kámo. Jak to? Je to bol takýto úplný reštart, jo? Jo, mě taky. Jo, a jsou stejskal, hejkal. A kde jsi u paneláku někde? Ne, pri ježábu na začátku černé. Jo, vidím ježáby, no. Ale z druhej strany asi. Počkej. SVD, jo, super. Zásobníky, paráda. Hej, já vždycky, když mám FNX, jo. Tak nemůžu... Jdem k ježábu. Jdu do ježábu. Jude. Ale jsem na opačnom konci, Voky. Od majáku, jo? Slyšíš? Jo. Tak pojď sem do toho posledného. Do toho úplně posledného, pojď. Som hejkal. O, tu je niečo, niečo vyhodené. Keď držíš shift, aj rýchlejšie ide. Po tom rejbríku, no. To som sa zabil. Zlatý. Víme, si mi to vyhodí niekde blíž. Úplne, že z brokovnicí, vole. To by bol fuck cool. Dobre, som tu schovaný. Tak Gir docela dobrý, Mosin. Ono měl bych být daleko od moře. Ty vole, já tu mám blbou texturu a vidím se z ježab venku. Čo? Červené měřítko, to si věděl? Na SVD. Ale dost daleko jsem. A já jsem normálně mezi barákama v černu. Normálně to tady jdu vypráskat. Ty jdeš vypráskat, víš čo? Ty vole, mám tu týpka. Je mrtvej. Na šupu jsem ho dal, ty kokot. Prostě SVD, no. Aj vole, jsem mu naložil. Tak ten dostal rekt, no. Čo to je? AKM-ko? No daj to sem, vole. Dobře, jsem našel týpka. Jak žral, jsem slyšel.
Debil. Tak jsem si ho prekvapil. A kam ko mne? Ja mám tiež aj AKM-ko, aj SVD. Typka. To je úplně vidět, teď těma hráčem, a když tu nikdo nebyl, tak se mi to nesekalo a teď se mi to seká úplně v mrtě. Taký pocit, že ma pekne niekto trafí. Mám pocit, že... Tev. A, rovno podo mnou. Tyba, já jsem ještě zase u majáku. Více, kdyby ten server udělali třeba pro 30 lidí, by to bylo super. Ty vole, on leze hore. Pojeď, pojeď. To chce kamarádi. Jo, mrtvej. Je škoda no, že tam naleze třeba za 2 minuty, to už tam uvidím. A za ním běžel další typek a ten je tu dole někde. Bože, tam furt nebrhle. No kouří no. No, tak ať nekouří. Alebo ať si ho nestrká tak hluboko do krku no. Ještě je mladý, asi má v tréninku. Oh shit! Co, mrtvej. To jsi mě zabil? Ne, já jsem se lek, tyba, ty si řekl, že jsi mrtvej a na mě vybach z pozoru týpek a narval mi do hlavy. To je jedno, jdeme tam. Jsem nad panelákmi. Jsem nad panelákmi. Jo, tak počkej, já jsem... V té dědinke. Dědinka a paneláky. Jsem taky u paneláku. Ta dědinka je tam hneď, ne? No, já nevím, tady toho je víc. No je tu dědinka, pičo, pod panelákama. Ty desetiposchodový, že jo? Desetiposchodový baráky, že? Jo. Tak pojeď k tomu prvnímu, kde je ta dědinka skurvená. Piči, nechápu. Bože, ty jsi fakt kokot. Ty tři čurák, tady víš kolik je dědinek, ty vole, kolem Černa. Jebeti, jsou tu nejvyšší baráky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nejvyšších baráků. A na začátku je dědina, ty kokot. No tak v tý jsem teď, no. No a já jsem nad ní. Jsi nad tou dědinou, jo? Jo, v lese. Bože, vokňare, ty seš... Teď u tebe někdo vystřelil jednou? Ne, to nebylo po mně, já jsem schovaný. No u tebe. Jo, bylo to u mě, no. No tak počkej, teď vybíhám do toho... Jo, vidím tě, stoj, vidím tě, já jsem nad tebou rovno. To jsem já, vidíš ma? Pojď do paneláku, tady. Jdeme. Debile, vidíš to, jak to je jednoduché, keď ma počúvaš? Ty malá píča, vole. Píčičo. Počujem, a musíme uložit míny na schody. Jo. Budu, jak se leze nahoru. Tu? Pod tu, ne?
Debile. Tvoj, ty jsi vyšla hovno. Hlavní den pokládej teď, jo. Tak možno tu někdo bude, vieš, já si myslím. Počkej, teď tady položím hned. Čo, kabel? Pojeď hore, debile. Jo. Počkej, tak, jak vystoupí z oného, hej? Ne. A vieš, jak se to pokládá? Jak se to pokládá? Jako, já nevím, ne, ty kokot. Jo, už vím. No, zobereš to do ruky, ne? Počkej, počkej. Vem to do ruky a polož to. Vokňare. Musí, nemusí jako objevit. Nemusí, ach, nechoď hlavně na tu stranu. Pojď sem, idem to zkusit, já chod za mě, vypadni. Počkej, počkej, už to je. Hovno je. Bože, to je kokoto. Vokňare, vypadni od tamtud. A drž. Dobre, já to ukladám za teba, jebem ťa. Preskoč ju. Jo? Ne. No tak ťahaj do piče. Vystrel. Už to je, už to je, už to je, už to je. Ja mu nome najebem. Schovávam to a idem ti najebať. Au. Vypadni, čuráku. Hej, položím tady teda, kde je píšam. Dám ti to, ukazuje. Funguje. Proč to nefunguje? Čo? Ona si tam občas jako objeví na zemi, a když ji tam máš na zemi, průhlednou. Já ji nevidím, ale nikdy se mi ne... Jo, počkej. Jo. Land me, ne? Musíš držet to. Jo, už to vím, jak se to dělá. Tak to udělej. Jsme tady jak dva kokoti, ty vole, v okně. Jak jsi to udělal? To jsi tam položil ty? Co? Ty vole, já jsem se like, já jsem jí dal úplně nikam jinam. No už je to kokot. Musíš kliknout levým. Tím se ti objeví. A už si uložil, jo? Bacha, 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 jo. Učíkej, to nepohne. Tak daj si pištolku alebo niečo, lebo môže byť niekto hore. To je zbraň. AKM, ktoré? A tu sa nedá cez strechy loziť? Ty vole, kolik tu je pater. Čus, debile. Bifidus, samýdej tej kokot. Tyba, seklo to. Tak to je píčo. A zas, zas to padlo. Tak naposled to jdu zapnout. Ještě to máš. Chci se vychcet. Karle? Hej, Karle. Jak to jde, vole? Jak jdu po ukrávnici. A stejně jak pojedu spát pryč, večer. Asi špatně, protože tam nejsem já teď. Ale až tam budu, tak se bude mít zase krásně. Víš, co je nejhorší, že tady máme krásné teplo, oni ještě netopí. A jen tam nastydnou vajícata. Čo zas? Jej. Do žobu. Renči táta, ne ty hovné. Tvrdlej.
Hlavně, že máš obarvenou obočí, jo. Vypadá vtip. Ale víš, jak je to vtipný? Jako ten Slovák, co s ním hraju. Česká piča, vole. Jsem vtipnej? Jo. Jako moje hraní hovno. Kdyby náhodou nebyl, tak mi to řekni. Pohoda. Nela? Jo, kamaráde, jsem v panenáku. Poser se. Ty píči, teď doufám, že tady bouchne tam jiná. Ty koko, já mám načítané textury pod sebou. Dobré, už jich mám. Kdo to řel dveře? Jo, otevřel jsem dveře. Čeho se bojíš, ty debilku? Můj mámy. Ty můžu ale z druhého baraku dobehnout ku nám. Ty ležíš na střeše? Jo, v okněre, ležím na střeše. Jež to ty? Kokot debilní. Bože můj, naozaj. Dobrý, že jsme na tom krajině. No vmoř se na tu píču. Tebe jebe celého, mi ho je vidno cez textúru, ty kokot. My jsme mali ísť do tých spodných panelákov v okňara. Jo, aby nás ten jenom může zora trefiť. Ale do okien by sme šli, debilo, do druhej strany. Tam som sa ostreľoval s týpkom. Tam sú ďalšie paneláky, ty kokote. To si bol ty? Ne. A kdo ty kokot? Kámo, na tom paneláku vzadu niekto bude. Jo. Tak vidíš, beru si pištolku, jdem na Barchanta, ne? Jdem po. On podle mě bude v okně. V okněr. Ne, úplně ne. On bude pod nami. To, čo, po kom stříláš furt? To jsem byl já. Bože, ty jsi fakt prijebaný kokot. Nekrvácíš. A ty? Ty. A ty? Bacha, po mně. To zbyl ty? Piču, ty debilný. Ty jsi po mně střílel? Tě jebu. Střílel jsi po mně nebo ne? Střílel jsi po mně. Jo, pod náma, týpek. Kde pod náma? Kde? Máš ho? Ne, bacha, nikdy jsem střílil. Ale dostal asi dvě. Jo, vidím. Sranda. Je Beti, on je pod nami v okňar tu. Nechod dole. Hele čuráku, pojď s náma nahoru. To si nebol ty, že? Ne. To je on, počul si ho. Snoop. On je pod nami v okno. Vidím týpka běhat tamhle pod panelákem. Malým. No, dávám se minu, jo? Jo. Jo, vidím ho, týpka.
Kde? Mrtvej. Kde byl? Tamhle, na tom rohu, na zemi. Vidíš, dvě mrtvole? A ten černý šel lootovat. Jo, vidím. Toho padli. Padli ho hrdiny. A ještě v tom malém panáku hned nalevo u nich by měl být týpek. Tak bacha na okně. Bacha na okně? Na okňar? Aj tak nič netrafíš. Oh, ty si fakt kokot, Vokner. Vokner! No ja viem, si mu zabil. Ty si mňa zabil, ty demente, dementni. Ne, ja som zabil toho týpka, co bol on nám les na střechu, bol za tebou. Voky, dali sme mínu, jak mohol za nami ísť? No, skočil z inýho vchodu. Jasné, tam kde si bol ty, bože, ty seš kokot. Kámo, tady jsou čtyři panáky, který mají spojenou střechu, chápeš to? Mám mini Uzi. Nejdu tam. Ježiš, děle. Má M-ku. To je hrozně daleko. Ach, to je M-ku. Jebe ti, ty jsi úplně v těch najdalších. Ja som na opačnom konci, Vuky. Kým si dal tu minúty, kokote? K dverám. K jakým bol? K zeleným. Jo, vidím. Tak on vles. Vole, nevím jakým. Ale je dobrý, že když budeš minu, tak to dáš k druhým dveřím. A už sa nebudou mít kudy jít. Sú tam tri baráky spojené, ne tak náhodou? Jo, tři, no. No jenom, že on jednu minu měl, tak to já tam dám. Na čo tam mám ísť s mini úzičkom, ty vole? Počkaj. Má KM-ko type. Dole sú tí typci, pôjdem sa pozrieť, čo majú. Bubo. Kokot, jak to štípe? Je Beti? V píči som z toho, bude ešte aj on štípať. Keď budem šťať. Oh shit, to je po mne. Skurvenec. Odkuď ten skurvenec? To je zozadu, jo? To píči. Ty vole, kde je ten skurvenec? Ano, je tam Karel. Drž hubu, ja potrebujem počuť. Parchant skurvený musí byť tu niekde. Ja musím bez barev. Pekný. Prdele. Nestrieľaš ty po mne, Voky? Ne. Ja fakt neviem. Ja fakt neviem, odkiaľ. Z tohto baráku som mŕtvý. Či jebe, no ma ani neviem odkiaľ, ty kokot. Karolínku, nemôžete si to povedať nikdy indy. Už je pracujú. Ty vole, vybuchla mina. Jo? Mne kdo lez do panáku. Fakt? Som niekoho sundal? Pičo, typek predo mnou, hen.
To SVDčko je hodně silný. Já ho sundal, no. Pěkný. Ne, to byla ta moje mina na těch schodech. Debilo, já sundal teraz typka, já jsem hejkal, stejskal. Dole v městě, no. Ne, hovno, ta tvoje mina nikoho zabila. No, tebente. Ne, hovno, je tady, je tady. Sem. Ty jsi úplně daleko v oky ode mě. No, teraz mi to vůbec neseká, no. Brutálně, tu mám asi hodně lidí. Jsem v středě města, ty vole. Ty máš Daisy Woky? PUBG? Jo, my jsme spolu hráli, ty jo. Což s tím byl jsem hrál před rokem, ty kokot. Ty vole, ty jsi až tam, Woky, jebe ti. Ty jsi až tam, ty vole. To je hrozně daleko, Vokňare. Ty mi to fakt hrozně seká. Píčo. Ty vole, někdo mi ji sem poslal. Ale odkaď, ty vole. Kurva, jsem dostal teďkom. Píči, ty vole, se to mrtka zasrané. You are dead, ani nevím. Ty vole, ani nevím. Ty vole, tam mám 2 kila za zvoru, ty kokot. Zase, jo, jsem po tebou. Woky, Woky. Jsem tu, tu kde predtým, idem hore. Ta... Na tu minu, jo, vole. Ale na tu tvoju? Musíš jít druhým vchodem, ty vole, po mně někdo střílí neustále. Seklo mi to. Mně to spadlo. A je mě, no, vyhodilo nás to úplně. Zapínáš ještě? Jasně, jasně. Ale prosím tě, proč jako? No a právě musím jít ještě pryč, víš. Kam, vole, kam? Do Sušic. Ale jdi do piči. Škaryďaku. Kam bys chodil, prosím tě? Hele. Čo žereš zas? Karle. Kájo. Kájo. Děču. Sranda. Nepustíš v televizi. A kdyby náhodou jsem to nevěděla, tak tam musí být televize, jo. Hovno, vole. Drž hubu už, Vokňare. Já asi nevím, jestli můžem nějakou bych jí omluvit, jsme tu samé, vole. Tam jdu, vole. Počkej, nemůžem jít s tým středným vchodom, veď tam jsem dal tu minu, ne? Ty jsi dal až nakonec, ty jsi dal nakonec. A jo? A ta tvoja nebuchla teda? No možná jo, prostě byla ráno. Jako svině. Se baví se mnou? Já nevím, jestli můžu mít. Jdem do toho baráku. Čiže prvý vchod. Jo, zůstal tady tvůj syn a jeho... Druhý vchod? Druhý mám jíst? Jo.
Dobre, tak jdu. Jedu hore. A teď si mi to neseká, to je prostě asi podle mě... To je na schvál. Ne, to je, podle mě to je na schvál tak urobené, tento server. Víš. Už to padá každých, já nevím, 20 minut, pol hodinu. Ty vole, škoda, že nemám náboj do toho tvýho. Ale počkej, do musina by mohlo být stejný jako... Ne, do SKSK, ne, to je piču. Kňare. Jdu hore. Čus. Debile, jsem tu v středě, kde jsi? Ty jsi určitě na tom správně. Jsi kokot, jo, sem. Tu je mína. Proč je tak daleko položena u těch dveří? Ty kde jsi? Ležím tady vzadu. Jo, vidím tě, čus. Zkusí, když si dám tuhle optiku a dám tam tu z toho mosina, jde tam nebo nejde tam? Nejde tam. Kámo, bacha, tady, když jsem takhle byl, tak po mně něco střílel. Bacha na ty smrdy. To je to na piču, že můžu dojít z hockady, víš. Máš ze zbraň. AKM? Jo. Bacha, týpek tam vzadu na střeše, u nás. Jo, u nás. To na mě měří, či ty? Počkej, ty tady... Ty běháš, ne. Či ne? Jo. To jsi ty? To jsi ty. Bože, ty jsi fakt primitiv. Já myslím tady totiž koukat takový ten, ne? Takový, Jež. Taká pičovina z té střížky, já myslím, že tam leží, že to je tvoje zbraň. A najednou jsem se podíval tam, byla tam já týpek. Že předtím si ma zabil ty bastard? Ne. Jo, já vím, že jo. Týpek, když tam leží AKM-ko a Mosin, ale klasiko by bylo to druhý AKM-ko. Si hovoril, že má jen štýrku. No, vypadalo to štýrku, tak. To je pod námi, ne? To je pod námi směrem ty druhý paneláky tam. No, keď som bežal cez ty druhé paneláky, tak tam ma úplně rozbili. Tam ma úplně rozbili v okňare. Jdem sem dať minu, no. Dobre, opýtam sa správne, ako sa opýtam, že úplne všetci okrem mňa s vami robili. Hej. A ste pán Martin Dejdar? Áno. Tak, to je ono. To je pičovina tu byť na panelákoch voky. Taky myslím. Čo? Jo, pod nami dole. Počkej. Kde? Dvaja. Ne, zombík. Máš ho? Beží, ne, beží do toho druhého. Buď bude v tomhle, nebo v tom druhém. Jo, v tom druhém. Mína.
Počuješ ma? Jo. Jaká? Nevím. To bude na těch schodech. Tu je, tu je. Ježíš, chod do piče. Já mám takú radosť tohto. UMPčko. Hello. Čus, čo tiebe, tá mina je fakt dobrá. Voky ja už nemám, ale on má minu. Tak tam dej zase a zavři. Jak sa darí, chlapci? Po piči piro. Nemá minu, ty kokot. Vy ste tam hodili minu? Ne, položili. Ja. A on tam stúpil, hej? Jasne, lebo sme na panelákach. Ježiš, to muselo byť asi nepríjemné. Bacha na tom malým panáku na střeše, týpek. Jo, vidím ho. Počkej, počkej, nestříje, nestříje, necho lehnout. Jo, lehnout. To je debil. To je debil. Jak si tu jumpu. Prej, necho lehnout. Už leží. Vokňare, jakže nemá minu tenhle ten? Prej už někde položil, sráč. Vieš čo? A podľa mňa ju položil tu v baráku. To poznám, až pôjdem dolu, vole. Bacha, po mne. Ďalší. Samé veci na úrpeť, chlapec. Teda, bacha, bacha, Paťo. Ale odkud? Podľa mňa z panáku z tých vzdálených. Hovná. Není to z tých panaváků. Koukej do voken. Jo. Koukám do voken, vokňare. Čo piro ty? No, čo ti poviem. Tento server je popiči, si tu full gear. Gear a full. Ja nechcem hrať kámo, dej zutku. Ne. Nope. A proč? Na jednom určite mám 1200 hodín a na druhom mám 700 hodín. Pekne. Takže tak. Musel byť nasranej s tou minou demo. Vidíš, to je určite tam niekde spanák. Ja sa divím, že mu zústala v pohode tá vesta a podobne, hej? Voky, keby to bolo s panelákou. Tak dívej. Tak prvého dám ja, ty debil. Lebo ja som v kuse von, ty kokot. Tak z toho lesa. Dva, neviem, keď to môže byť. Zase stříli. Chlapci, nebudem vás rušiť. Čus, čus. Pohoda, čauko. Zaujím. Ja som to počul, ale... Zase. A kde si to, ty? Ty pičo. Tady. Tady už budeš stát. Jo, tak on bude v tom lese, tam oproti. No. Jo, vodku to je... To z tamtých panelákov není? Ne, to bychom neslyšeli výstřel, ne? Tak ty slyšíš, že vstř. Se mi to seklo, budu mrtvej. To je tu z toho lesa, Voky. Mina. Mina. A to byla tá jeho. To byla tá jeho, ja to jdu skontrolovat. Pozor. Bacha! Co? Jo, jo tak, to je... Kdy jsem bouchal, no. A nebo to byla ta moje na těch schodech? No nevím, jdem se kuknout sem, jo. Či tu není mrtvola.
sa všetci, lebo nie je problém. To vystrelil po mne? Ne, to střílí z těch panelákách, teď, teď to lítá z paneláku naproti nám. Voky, to byla ta tvoja mina asi, no. Ty vole, jsem spad. Fakt? Skoro. Ty vole, jak to šutě. Já, to sem lítá. Kámo. Ne, dobrý. Ne, není tu mina uložená. Já se jdu podívat tady na to. Ježiši, to sekání je fakt sere. Ty to vypnu. Nebreč jo, nebreč. Tady bys mi PUBG. Už jsem tu, ne, nezabij mě, prosím tě. Kde jsi? Tady. Čo, a ta mina tu je, je, dobré. Ty jsi u mě tady, jak jsi mi já nastražil? Jo, ale tu druhou, ne? Chcel jsem zavřít dvere. Kde jsi? Jsi dole? Ne. Jo. Ne. Jo. Jo, dole tam, jak jsem ji nastražil já. Máš ju tam, jo? Ty vole, co to? Čebe jebe, to čo je? Vokive, to je tu dole? Jebe ti? To si mi nemohol povedať, že? Ty kokot, to ty? Ne. Však, ale to je tu! To ty strieľaš, ty debil z okna. Ne, strieľam. Slyšíš dve zbranie a ja strieľam. Ale to bolo tu. To je tady pri tých nízkych panelákach. Ale nikoho nevidím, ty kokot. Co ti jebe? To sú proste fakt, tu sú. Jo, počkaj. Ne, to sem ja, jestli střílel po mne. Ne, to ja som nestrieľal po tebe. Ty si už dole, hej? Jo, běhám teď v tráve. Tady jak byly ty dvě mrtvoly. Ty si tu tvoju mínu dal preč, či? Ne, ona nebouchla, když jsem přes ní přešel. Tak už je vybuchnutá, to je to. Teraz, teraz buchla. V okně teraz buchla. Slyšíš? Jo. Počkej, alebo to byla ta středná tu vybuchla? No, som mŕtvy. Tá mina vybuchla. Tak nevybuchne asi jenom, když je tvoje. Však kto uložil len tú minu, ty či ja? Ja? Dobře. Hej, tady je totiž takový pomník a o ten pomník všichni bojujú. Cože? Je zpět mŕtvol. Co si to řekl, debile? Voky som pri tých panelákoch, na ktoré sme kúkali, že odtiaľ po nás strieľali. Tu ma predtým zabili. Kámo, ja som tady u toho pomníku. Jo, jdu tam, ku pomníku, jo. Do piči mi nestřílí zbraň. To z týchto barakov nás sundali. V okňare. Kámo, tak to seš kokot, ale kolik toho vydrží?
konečně mrtvý. Kde je ten pomník? Tady u těch paneláků je pomník takový, jsou tam. Já vím, pod. A jo, však idem tam, ale z druhej strany, od tých vrchných barákov idem v opi. Nie, je vycvičený, je vyrysovaný. Vyrysovaný. Sa tomu hovorí. No vycvičený je proste, čo? A toto je vyrysovaný. Tak sa to volá. Oficiálne. Vycvičený je pes. Hej? Ale vyrysovaný. Typek predo mnou, hejkal, hejkal. To ja som strieľal, jo? Vokňare. To čo šutilo som bol ja, slepý kokot. Ty vole, už šíli po mne. Ty pičo, kolik udrž, ježiš. Som mŕtvy, ale musel som zabiť aj jeho. Není možné, ty kokot, aby toto prežil, že zgodli kokot. Tady pod kopcem, pod tím pomníkem, že jo? Jo, to som bol ja. To bylo někde v lese nebo u baráku? V lese. Kokot, zase úplně v píči. To je hovno. Bežím tam. Ty vole, to je po mne, no. To je po mne. Tam bežím jak čurák, ty vole, cez pole. Vokňare, už bežím. Ďalej. Vidím tie prvé paneláky, no. Ej. Mám tady 6 mŕtvol, kamarád. Ty kokot, som mŕtvy. Ďalší typek bol predo mnou schovaný kokot v tráve. Teba, hajzli.
zeď, vole. Mám typka. Bežím tam zase z druhej strany. Kúkňare, som pri hasičke. Černo. Jo. Čo to bolo? Nedobí niečo s táskem ďal. Bežím ti naproti do miesta. Ne, nebež, ja už vidím ten pomník. Je niekto blízko? Jo, na tak ihriska, vidíš tie ihriska dve? Ja ne, počkej, to není pomník, to je barák. Ježiš, kde to kurva som? Čekaj, ale hřiště by měly být. Podívej se na svoji ruku. Tak počkej. Já vím, kde jsou hřiště. Počkej na nich. Jsem u nich. Channel admin, pěkný, díky. Hele. Jsi u těch hřišť? Jsem na hřišti. Kde? Na spodním. Jo, já jsem na tom vrchním. Teď jsem na vrchním. Jebe ti. Jsou tu dvě, jedno je větší s brankami a druhé menší s brankami. Já jsem na větším s brankama. Tak jdu tam. Jdem od toho menšího v okňare. Bože. Jo, vidím ťa, stoj. Teraz bežíš, dobre, poď. Vidíš ma? Vidíš ma? Tu na, hore. Voky vzadu za tebou. Tu som. Hejkal, tu na hlave. To je po tebe, že? Policajk. Tam nás vykropí zo všade. Ne. Neviem, či není zakempená. To práve bude sranda. Tam dobře zamaskuj si. Freeze! Je tu! Oh shit! Prečo nemôžem ísť? Hen. Tu sa zavrel. Tu je v tých dverách. Voky, choď hore. Nie, v týchto prvých. Tu, tam, kde pozeraš, je zavreté jedny. Musím sa obviazať, jo? Pobáš. Je tam ten skurvy syn, vole. Máš ho? Jedného mám. Počkej, jde druhej, pojď mi pomoct. Voky vovážujú se. Musím prebiť. Oba dva jsem vstal. Fuuu. Dobre ty vokňare. Kde jsem ty panáš, ty kokoj. Sem dám minu voky, jo? No až dolů, před schody dolů, tady budem běhat. Nebo na schody, skvěle. Rovno je před schodami, počuješ ma? Koko, já jsem běhnul do druhých dveří, že se tam schovám a tam druhý týpek. Jsem právě kolem těch zavřených dveří a říkám, dobrý, budu tam bude čekat. Možná, že tu můžu být hoci, kde? Môžeš ísť sem hore, však máme to zamínované. Dobre, no som si dával do kupy. Ja
To je blbost tu nabiť voky. Já myslím, že sem budou chodit lidi. Debile, čupni si, ty... Ježíš, to je kokot. Bude by tě někdo vyndal. Hello, bitches. Come on, on my parek. In police station. Hello. I kill all bitches. Ach jo. Hey, go to police station. Na fotbalovém hřišti se někdo kropil tím směrem. Ty vole, mě se to tady seká. Ne, mě trošku, ne. Tak jdeme do prdele, po. A jak chceš jít do prdele? Do prdele, musím skočit si zhoda. Zober mínu, to si zlomíš nohy, jebe ti. Ne, nezlomím. Nezlomíš. Počkej, jak je to mě vystřelím. Už jsem dole. No nebuchne. Skočil si? Je. Yeah. Pojď. Jdeš? Jdeš tam fotbalovým. Bude maličko kulhám. Maličko, debil. Ale teraz by sme sa mali obviazať, Voky. Určite sa treba obviazať, debile, no. Zdravie ne, ide dole. Ale zdravie ti ide dole, debile. No, ono to obvazom nedáš na hru, to musíš byť dobře najezený a napitej. Kde si? To si ty tam, pri tej šope? No. Ne, tady jsem dole na hřišti. No tak tu sú typci, to je typek. Kde si? Tu som pri lavičkách, to si ty, že? Ja neviem, ja stojím. Stoj? Tu som pri strome, jo, to si ty, dobrý. Idem za tebou. Kde si? Tu nad tebou, to som ja. Tam sú, poď, to je v hasičke asi. Ale potreboval by som. Pojď. Ty pičo, to je tu, Voky? To je po tebe? Tebe jebe. Pojď. Kde jsi? U hasičky, u plotu. Já už tě vidím. Co to... Teď to spadne každou chvíli, když se to takhle hodně seká už. Jo, viděl jsem ho tam vpredu, před hasičkou, až ten červený těhlový dom. Aj za nami jsou, nalavo. No, nemůžu hrát, mě se to hrozně seká. Pojď a nebřeč. Neřeš, vole, já vidím... Ne, neřeš, nebřeč. Jo, tady to je. Tu jsem viděl. Tu jsou v nějakom dome. Jo, restart. Tak je to preto, no, kvůli sekačke. Už nejdu. A proč? Ale však to až ku koncu, debile. Pojeď. Nahraj. Ne, už jsem to prů. Poser se. Ale díky za hru. Zítra. Co to no. Dobrý čus. Tak čus. Bau. User disconnected from your channel. Čago bago, možno za 15 minút.